Dnešní vítězné utkání s mi bude hodnotit do Boris Česánek. Já se ale nejprve zeptám, Boris, pro tebe to byl pátý duel v dresu v Setína. Jak jsi zatím na Valašsku spokojený? Tak, jsem uh, rád. Přišel jsem tu cca dva týdny dozadu, chlapci mě uh, přijali a zatím nemůžu nic zle Jsem uh, velmi rád, že se nám podarilo i vyhrát dnes a doufám, že to půjde i Máš celkem vysoký ice time. Čekal jsi, že na setině budeš dostávat ne do začátku tolik prostoru? Tak já ja jsem to přišel skoro do defenzívy, bránit, blokovat střely, to je malá úloha, ale jsem rád, že trenér mi dal takovou šancu a že můžeme taky to ice time a samo nejvíc odděčovat. Nyní už k samotnému zápasu. Dnes jste porazili v litoměři, Litoměřice. Nevím, jestli jsi slyšel v kabině. Je to vůbec poprvé, co jste letos tohoto soupeře porazili. Byla třeba nějaká hecovačka, ať se vám podaří i poslední soupeř šance ligy porazit dnes? O, tak to jsem nevěděl, to počívám prvýkrát. Ale po druhé třetině jsme si povedali pár slov a do třetí třetiny jsme šli s tím, že jdeme ten zápas vyhrát a podarilo se nám. Vy jste už v první třetině měli ze začátku výraznou převahu nad soupeřem, poměr střel byl 24 k 8, nebylo to třeba i trochu frustrující místy, že jste stále ztráceli tu jednu branku? Tak poslednou dobu se trápíme s koncovkou, máme šance, ale nepodarí, nepodarí se nám to přeměnit. ale tak jsme rádi, že v třetí třetině se šťastně obratilo k nám a nám to padlo a, a vyhrali jsme tento zápas vše už směřuje směrem k playoff, hrají se poslední zápasy základní části. Může třeba právě ten dnešní duel, kdy jste otočili z 0-2 na 3-2, vás významně pozbudit v tom závěru základní části? Tak určitě budeme se chtít odrazit do od tohto zápasu a a jako vrátím, jsou čtyři zápasy do konce základné části a my tyto zápasy budeme brát jako play a každý budeme chtít vyhrát. Jak si zatím užíváš na Lapači po vyhraných zápasech tu děkovačku s fanoušky? Tak atmosféra tu je super, fanouško je výborný a jsem rád, že tu můžeme hrát a, a dať srdce pro tento klub a pro fanoušku. Ještě se zeptám pro tebe, pokud se nepletu, je to první české angažma. Jak na tebe zatím působí šance Liga vůbec? Tak, chtěl jsem vyzkoušet něco nové a, a zatím výborné, výborné.